Už to jde. Podstav Vlada Hrebeňa. To musíš být věc najebaný, Vlado to kopel jednu šupu cest. Mám. Tu jsou tam 4 sudy. 12-7. 12-7 do piči. No Peťo, Peťová nová je zraněna. já jsem ji podal do piči. Musím jít najít další sudy. Nevím ani kde jsou, ale... Počkej, my podáváme. Ale tu někde. Já jsem se kopnul tam, OK? Další vykopávací sudy. Tu jsou. Že sem daj. Andrej, prosím ťa, podáš mi? Dobre, 12 dostane, Andrej, do piči. Kamaráde. Budeš taký lás. Dobre, Že je... Toto sú tí heroes. Titáni heroes. Toto sú loser kokotos. No dole tričko v těla. To bylo podání, to ani kamera neví zabrat hen tam do boku. Ešte, že mám tričko. Au! Musím si dať gate. Au! Musíme do ústí. Pozor na klešte, Peťo. Peťo, daj si len tričko, keď pôjdeš. Papaj. Au! Piče, nevadí, 13-9. Koho dá? No, nevím. Prídem dozadu a zás bude aut. Pozor, ty drb sa. Poďeš, Andrej. Pekne. Au!